Člověk zkazil tento svět a naplnil jej násilím. Musíme být zničeni. Přichází velká potopa. Postavíme loď a zachráníme nevinné. Matko! Co se děje? Už jdou! Nic tu pro tebe není. Jsi sám a chceš se mi vzepřít? Nejsem sám. Od Derena Aronofského, režiséra Černé labutě. Volba je na tobě, Noe. Konec světa právě začíná. Až přijdou, budou zoufalí a bude jich mnoho. Zaberte archu! Už to začíná. Noé v kinech od 27. března.